Česká diplomatka, manažerka a poslankyně Evropského parlamentu. Letos zároveň stanula v čele kandidátky hnutí ANO v eurovolbách a podle časopisu Forbes patří mezi nejvlivnější ženy Česka. Ve studiu Extra.cz vítám Ditu Charanzovou. Dobrý den. Dobrý den. U vašeho jména v prestižním žebříčku rovnou zůstaneme, protože pro mnohé ženy jste se díky tomu stala inspirací. Pojí se s tím pro vás i určitá zodpovědnost, anebo to berete, že to tak prostě je? Ne, mě to zařazení do tohohle žebříčku samozřejmě hrozně těší. Byla jsem překvapená a máte pravdu, je to i zodpovědnost. Je to zodpovědnost, jak se s tím vypořádat. A mnoho žen mi píše a říká, že jsem pro ně nějakým i vzorem. Já se tak úplně necítím, ale samozřejmě cítím, že o to víc musím ukazovat, co v té práci člověk dělá. A co byste ženám, které by podobného úspěchu chtěli docílit, vzkázala a poradila? Tak já myslím, že nějaký jednoduchý recept asi neexistuje. Já jsem si celý život řídila takovou intuicí. Vždycky, když jsem měla nějakou práci a rozhodovala jsem se, jestli ji budu dělat nebo ne, tak to byl takový ten první instinkt, který člověk má, jestli do toho má jít. A pak druhá věc, která u mě vždycky platí, a to je, že vždycky všechno dělám naplno. Já když se do něčeho zakousnu, tak prostě potom jdu. A myslím si, že když člověk tohle skloubí a zároveň ta práce mu potom přináší požitek, baví ho, tak je to vidět potom na tom výsledku. Vy máte s partnerem dvě dcery, Sophie a Miu. Jak se dá vůbec takový pracovní zápřah skloubit s rodinným životem? Protože být 100% mámou a 100% profesionální političkou zní skoro až nemožně. Je to těžký. Nemyslím si, že jenom je to těžký pro političku, je to těžký pro každou ženu, která má děti a rozhodne se, že chce dělat nějakou práci, nějakou třeba kariéru a zároveň mít rodinu. Já bych to asi bez svého muže nedala. Pomáhá nám hodně rodina, jak moje, tak mám báječnou tchýni, která nám vždycky pomáhá s hlídáním. A prostě každou neděli sedíme s mým mužem nad kalendářem a říkáme si, kdo kde bude, jak to vyřešíme, jak zavést děti na koníčky, jak prostě zajistit chod domácnosti. Jako... Není to jednoduchý. Nepochybně jste jednou z nejpůvabnějších českých političek a přestože, jak jsme teď zmínili, že máte partnera a děti, dostáváte od mužů třeba pozvání na večeři nebo nějaké bizarní intimní návrhy a může to být třeba plus u voličů? Nevím. Každopádně jo, je fakt, že dostávám různé nabídky, abych šla s někým na kafe. Lidi se mnou chtějí potkat. Teď máme kampaň, takže i někteří pisatelé, kteří mi psali, tak mě mohli vidět v ulicích Prahy. Jo, ale jako, že bych s někým šla na večeři, to jsem teda nešla. No jasně. A reagujete na ty vzkazy nějak? Nebo to necháváte? Tak pokud jsou to zprávy, které chtějí třeba o mě vědět víc, třeba o politice nebo o tom, co dělám, tak jo, ale říkám nabídky na kafe a večeře, tak ty odmítám. Jasně. Co vás naplňuje v životě, kromě práce? Jaký máte třeba koníčky nebo oblíbené jídlo? Naplňuje mě moje rodina. Rodina, mám dvě malé holčičky a jsou teď ve věku 10 a 7, kdy chtějí poznávat svět a veškerý volný čas, proto já trávím s nima, je to skvělý. Já mám ráda i sport, vlastně od 16 let aktivně něco dělám. Teď už nemám tolik času, že bych si mohla vyrazit třeba do posilovny, ale cvičím aspoň každý den jogu, občas jdu zaběhat a s dětmi jezdíme na kolo, na lyže, kolečkový brusle, takže je to takový aktivní trávení volného času. Za co nejčastěji utrácíte a z jakých důvodů? Já už od vlastně studentských let jsem si vždycky šetřila peníze na to, abych mohla cestovat. V té době jsem vždycky si ušetřila na to, abych si koupila někam letenku a pak jsem s baťohem poznávala svět. Teďkon to ve mně zůstalo, ale nemám samozřejmě čas, abych, a ani se mi nechce, abych sama někam vyrazila. Takže teďkon objevujeme svět a jiný místa s rodinou, s dětma. Děláme různé výlety, nejenom po Čechách, po Evropě, ale občas jedeme i na nějaké exotičtější místa. Ale vždycky nejsem příznivec takových těch jako hotelů, že bych jela někam, se tam zavřela. Vždycky chci, aby jsme něco viděli přírodu, poznali tu
tu zemi, kterou navštívíme. A kde jste třeba naposledy byli? Naposledy jsme byli v Thajsku, byli jsme na jednom ostrově, kam cestovní kanceláře nejezdí. Bylo to takové dobrodružné, byli jsme i v takové jako džungli se podívat. Chtěla jsem, aby holčičky viděly přírodu, nejenom tak, jak si o ní teď čteme v knížkách, ale aby viděli třeba hada naživo v přírodě. A bylo to skvělý, bylo to skvělý. Tam jsme spali dokonce v takových stanech, takže to bylo i dobrodružství. Jak pečujete o svou vizáž? Máte třeba nějaké triky, které byste mohla ostatním ženám doporučit? Já asi tak od 30 let chodím pravidelně na kosmetiku, ale zároveň pro mě mám vyzkoušený, že takový nejlepší lék je se dobře vyspat. Já v té práci občas nestíhám, takže člověk toho tolik nenaspí, ale když můžu, tak se snažím vyspat, to je hlavně přes víkend. Jinak z kosmetiky používám spíš takový si jako vždycky, když jsou nějaké i novinky z takový té biokosmetiky, vrátit se trošku k těm bylinkám a k olejům různým, tak to třeba zkouším. Život samozřejmě není jenom o radostech, ale bohužel i strastech, tak které jsou ty vaše? Čeho se v životě třeba nejvíc bojíte? Tak s těma dětma vlastně člověk si najednou uvědomil to, co pro mě je nejdůležitější v životě, a to je zdraví. Jo, ona je to někde taková fráze, když si to přejeme k narozeninám, ale pak když máte v okolí někoho, komu zrovna se třeba zdravotně nedaří, tak si uvědomíte, že to je to nejdůležitější v životě. Takže to je asi to, co vždycky mi jde na se vždycky uvědomím, když se něco třeba děje s holčičkama, když jsou nemocní, ale jsou to většinou drobnosti, ale tak v tu chvíli se člověk vlastně uvědomí, že to zdraví, jak je důležitý. Když na to navážeme, tak je něco, čeho v životě třeba litujete, a kdyby došlo, vrátila byste to zpátky a udělala jinak? Já se moc zpátky nedívám, já jako razím takový krédo, že všechno špatné v životě je vždycky k něčemu dobrý. Možná na to přijdem až s odstupem času, takže i ty věci, které třeba v životě se mi staly a v tu chvíli jsem je hrozně citlivě nesla a měla jsem dojem, že je to hrozně něco špatného, tak až zpětně třeba můžu říct, že to vlastně bylo k něčemu dobrý. Takže že bych byla člověk, který úplně lituje, to ne. Já jsem v dětství řešila takový dilema, že jsem hodně byla aktivní v dramatickém kroužku. Sněla jsem o tom se věnovat divadlu, herectví. A přiznám se, že někdy, když jsem v divadle, takže mi to přijde na mysl a říkám si třeba, jaký by to bylo, kdybych tehdy zůstala u tohodle a věnovala se třeba něčemu úplně jinému než teď. Ale není to, že člověk lituje, spíš člověk tak jako občas se zafilozofuje. Jasně. Vy hovoříte anglicky, francouzsky, rusky a španělsky, což je nejenom na naše poměry obdivuhodný výčet. Máte na učení jazyků nějaký trik? Nemám. Asi je to o tom začít s prvním jazykem a pak už to jde trošku snáš. Já jsem začala s angličtinou a s ruštinou a pak se přidala španělština a poslední francouzština. A je to o tom taky vždycky do té země věc, kde se tím jazykem člověk domluví. Pomáhá to určitě, když si pak tam najdete kamarády a vlastně s nima trávíte volný čas. Takže jako, že by byl nějaký jako rychlokurs, který člověk se do něj ponoří a naučí se jakýkoliv jazyk, to asi není. Zaměříme se teď na volby, protože hnutí ANO je podle průzkumu jasným favoritem, ale druzí jsou Piráti velmi těsně. Dovedete si představit, že by vás parta kolem Ivana Bartoše nakonec porazila? Bylo by pak v ANO zemětřesení? Já mám hodně bujnou fantazii občas, ale tohle si opravdu nepředstavuju. Jo, jako jsou různý průzkumy, některý nám dávají 30%, některý míň. Já věřím v to a doufám, že vyhrajeme. Kolik to bude procent, to nakonec uvidíme. A je důležitý spíš, aby jsme teď přesvědčili občany, že je důležité přijít k těmhle volbám. Česko ochráníme tvrdě a nekompromisně, chceme silné Česko. S těmito hesly jdete do voleb, ale co konkrétního si pod nimi má vlastně volič představit? Silné Česko, silná Česká republika v silné Evropě, tak kdo by to nechtěl, že jo?
Nám už se teď daří dobře ekonomicky, máme nejnižší nezaměstnanost v Evropě, jsme jedna z nejbezpečnějších zemí na světě. A tohle všechno souvisí s tím, i že jsme součástí Evropské unie. Jsme propojení s evropským trhem za těch 15 let, který se teď připomínáme. Členství v Evropské unii jsme dostali přes 740 miliard korun, takže i finančně ty projekty pomáhají České republice. Takže to je to, do čeho jdeme do voleb. My ale zároveň, a je to moje zkušenost, protože v bruselském prostředí se pohybuji zhruba 20 let, takže vidím, že některé věci, které tam řešíme, úplně mi někdy hlava nebere. Zdá se mi, že někdy řešíme toho až příliš moc a otravujeme někdy lidem život a tomu bychom chtěli dát stopku. Chtěli bychom opravdu řešit jenom to, co je důležité v Bruselu. Zároveň ale v Česku žijí desítky tisíc lidí na hranici chudoby nebo přímo i v chudobě. Tak dá se tohle na evropské úrovni vůbec nějak řešit? Určitě ne nějakým sociálním inženýrstvím, že bychom tady si harmonizovali, jaký budeme mít mzdy a podobně. Mě to samozřejmě mrzí, když vidím to srovnání mest v Čechách a i v sousedním Německu. Bylo to i takové očekávání, které možná se nám nenaplnilo tím vstupem, když jsme vstupovali do Evropské unie. Ale to, co my proto můžeme v Bruselu dělat, je právě vytvořit ty podmínky pro firmy, aby neměly překážky na trhu. My jsme teď řešili třeba problém, jak budou vysílat své pracovníky na projekty v jiných zemích, aby to neměly komplikované, aby naši dopravci v mezinárodní dopravě mohli nadále působit na evropském trhu. Jo, tohle jsou věci, které my z Bruselu dokážeme ovlivnit. To znamená, aby naše firmy měly férové podmínky na evropském trhu a pak předpokládám, že když se jim bude dařit tady v Čechách, takže se bude dařit nám všem. Jak vás Andrej Babiš přesvědčil jít do letošních voleb jako lídrně kandidátky? Protože vy, pokud se nepletu, nejste členkou hnutí, kandidujete jako nestraník, tak byla jednání s Babišem náročná? Já v hnutí, za hnutí ANO, působím v Evropském parlamentu 5 let. 5 let s úzce spolupracuju s Andrejem Babišem, který je velmi náročný šéf. A on, já to beru tak, že mi vystavil prostě nějakou, jaké vysvědčení za tu moji práci za těch 5 let. Ví, že jsem tam dělala konkrétní věci pro Čechy, české firmy. Například minulý týden díky mému návrhu jsme zlevnili volání na evropská ano. čísla. Takže viděl, že se to dá, že v minulosti jsme tam vysílali lidi na odpočinek politický, kolikrát se ani jazykově nedomluvili, takže dal zelenou tomu, aby ta práce, ta konkrétní práce, která se v Bruselu dělá, kterou jsem já dělala, abych v ní pokračovala. A jak to vypadalo? Zavolal nebo přišel osobně? Nebo... My se vídáme poměrně pravidelně a bylo to na jedné z těch schůzek, kdy se mě zeptal, jestli bych měla zájem v tom dál pokračovat. Kromě toho telefonování byl jedním z vašich úkolů nebo oblastí v dosluhujícím parlamentu také ochrana spotřebitele. A v dubnu poslanci schválili směrnici o dvojí kvalitě, která ale podle českých politiků dala té dvojí kvalitě v podstatě zelenou. Tak vnímáte to jako nějaké osobní selhání? Osobní selhání určitě ne. Mám čisté svědomí, že jsem pro to udělala maximum. Byla jsem z těch europoslanců, kteří tam ještě v den hlasování běhali a přesvědčovali kolegy z jiných zemí, aby nám pomohli vlastně prohlasovat tu přísnější variantu, ty naše pozměňovací návrhy. To se nestalo, pro mě je to zklamání. Pro mě je to zklamání. A rozhodně jsem ráda, že se k tomu teď postavila vláda, že chce udělat jasné opatření v Čechách a pokud dostanu zelenou od voličů, tak je to téma, na který nechci zapomenout ani v Bruselu a chci ho tam znovu otevřít. Co pro vás vlastně Evropská unie znamená a jakou pozici, vlastně to jsme už zmiňovali, jakou pozici, ale co pro vás teda znamená Evropská unie? Já jsem z generace lidí, která když studovala, tak jsme ještě v Evropské unii nebyli. Sněla jsem o tom návratu do Evropy a pro mě to, že jsme součástí Evropské unie, to je především o tom, že tady máme bezpečný kontinent, že tady není válka mezi námi a zároveň, že se nám daří.
K tomu bych ale řekla, že samozřejmě ne všechno, co se dělá v Bruselu, je perfektní. To za těch 20 let už jsem taky vystřízlivěla. A možná ty témata, proč jsme tu Unii zakládali, jsou asi ty nejdůležitější, protože jestli jsme chtěli mít mír na kontinentu, tak to sice máme, ale Evropa teď čelí dalším bezpečnostním hrozbám, kde prostě potřebujeme být zajedno a táhnout za jeden provaz, ať už je to, že máme nejisté sousedství, kde není klid, že máme tady teroristické útoky, kybernetické útoky, takže je to hodně, co Evropa, co z Bruselu jednotně musíme teď řešit. Kdybyste měla srovnat politickou kulturu tady u nás v Praze a tu v Bruselu, tak jaké jsou tam ty nejzásadnější rozdíly? Mně tady hrozně vadí, že, a to je z pohledu Bruselu, že bereme tu českou politiku do Bruselu. Já jsem vždycky si myslela, a bylo to něco, co jsem i doufala, že když ve velkém Evropském parlamentu, kde je 751 poslanců, máte 21 Čechů, tak když pak přijde na nějaký národní téma, tak bych čekala, že ten tým těch 21 tam prostě táhne jako jeden muž. A to za tu moji pětiletou zkušenost se prostě neděje. To mi mrzí. Vidím, že ostatní státy jsou schopní, pokud jsou to fakt jejich důležitý nějaký národní zájmy, tam táhnout za jeden pro vás a tohle se bohužel nám moc často nestává. Z řad hnutí ANO i od Čechů zní volání po potřebě Evropskou unii reformovat. Vy už jste zmiňovala, že chcete, aby Unie neotravovala lidem život, ale jaké další změny by měly nastat, pokud se tedy chceme dostat k tomu pomyslenému ideálu? Tak to je na hodně dlouhou debatu. Já bych možná řekla to úplně jednoduše. Měli bychom toho z Bruselu regulovat míň a to, co je podstatné, dělat lépe. A k tomu bych ještě možná dodala, dělejme to se selským rozumem. Já někdy, když dostávám ty návrhy, tak mi to někdy opravdu hlava nebere. Takže méně je někdy lépe. A to je asi to úplně jednoduché, co bych na to řekla. To, že musíme prostě zrychlit některé procedury, snížit administrativní zátěž, byrokracie a tak dále. To jde ruku v ruce s tímhletím heslem. Byl někdy moment v Evropském parlamentu, kdy se vyloženě styděla za své spoluposlance z Česka? Já si vzpomínám, že pan Ransdorf tam měl nějaký skandál, že nechodil vůbec na zasedání. Tak byl nějaký takový moment? Já spíš mi opravdu vadí v té poslední době a asi to souvisí i s tím, že jsme tady v nějakým předvolební, to bylo v té době a teď je úplně v kampani, že opravdu bereme ty český domácí témata a dáváme je do Bruselu. Když vidím, že nějaká politická strana kandiduje s tím, že chce vlastně udělat všechno proti panu Babišovi, tak tohle není program pro mě. My máme program, co chceme dělat pro Česko, pro české spotřebitele, pro české firmy. Tohle musíme v Bruselu řešit, ale neřešme tam domácí politiku. Jak europoslanci reagovali na skandál pana Jean-Claude Junckera, když přišel, ono se teda mluvilo o tom, že tam přišel opilý, oficiální verze byla, že ho bolili záda na summit NATO. Vyvolalo to nějakou reakci? Vyvolalo to reakci spíš v kuluárech. Já k panu Junckerovi jsem byla poměrně kritická i z toho, co jako fakticky dělal, protože za těch 5 let se nám povedlo tu Evropu tak nějak rozklínit, že tady máme opravdu napjaté vztahy mezi východní a západní Evropou a to není nic dobrýho. My potřebujeme, aby ta Evropa se teď semkla, protože tady máme skoro obchodní válku se Spojenými státy, Čínu, která nás ohrožuje a pokud Evropa nepotáhne za jeden provaz, tak to bude problém. Takže váš postoj k Brexitu je tím pádem asi jasný, ale zeptám se, jak vidíte ten vývoj ohledně odchodu Velké Británie z Evropské unie? Myslíte, že se to dá ještě zvrátit? Mě to hrozně mrzí. Já si pamatuju na ten den, kdy jsme se dozvěděli výsledky referenda. Britové pro mě byli takový přirozený partner v jednáních. Používali právě ten selský rozum.
A už teď vlastně ten poslední rok bylo znát, že ten jejich hlas slyšet není. Proto tady máme různé nápady na to, jak se třeba více integrovat v nějakých oblastech. A vím, že kdyby Britové seděli pořádně u stolu, že bychom třeba tyhle věci neřešili. Uvidíme, jak to dopadne. Pro mě je to trochu zklamání z britské politiky. Ti politici, kteří volali potom, abych jejich země opustila Evropskou unii, tak se vypařili. Kolik se tam vystřídalo ministrů. Premiérka Mayová s námi, s Evropou vyjednala nějaký rozvod. Máme to na černé na papíře. A nakonec nebyla schopná si to prosadit ve své straně, nejenom teda v parlamentu. Takže tohle je pro mě takový selhání trochu politiků na straně Británie. Uvidíme, čeho se dočkáme. Já jsem vtipkovala na posledním zasedání ve Štrasburku s britskými kolegy. Říkala jsem, budete mít kampaň, ještě se sem vrátíte. Říkali, ne. No vidíte, mají kampaň a s největší pravděpodobností se mnou zasednou zase v Evropském parlamentu. Česká volební účast do Evropského parlamentu je smutně nízká, nebo tedy aspoň v roce 2014 byla, a Češi mu nepřikládají valný význam, přitom je to právě naopak. Tak jak byste čtenáře Extra.cz i další Čechy přesvědčila, aby k volbám letos přišli? Je to pravda, ty evropské volby jsou taková popelka mezi volbami a je to špatně. Do České republiky každý rok spadne stovka různých legislativních norem, které se připravují v Bruselu. A pokud chceme opravdu řešit v Bruselu jenom to, co je potřeba, a neřešit tady povinné ručení na zahradní traktůrky a jiné nesmysly, tak tam potřebujeme mít lidi, kteří jsou schopní za Česko kopat. My takový tým nabízíme. A poslední otázka. Nevylučuje se trošku postoj hnutí ANO k migraci s postojem vaší frakce v Evropském parlamentu? Protože mi přijde, že ta je vyloženě pro uprchlická. Já myslím, že nejde říct, že by nějaká frakce byla pro uprchlická, jiná proti uprchlíkům nebo proti migrantům, řekněme spíš. Jo. No. Tohle bylo téma, který přesně rozdělilo, bych řekla, spíš i europoslance podle toho, za jakou zemi byli. Východní Evropa, většina z nás, především z vyšegrádských zemí, byla jasně proti. Já jsem vždycky hlasovala proti povinným kvótám, protože to, že jsme reagovali na migraci tím, že jsme několik měsíců se dohadovali o nějakém povinném mechanismu přerozdělování, považuji za velkou chybu. První, co jsme měli udělat, bylo střežit lépe vnější hranici, zasáhnout proti pašerákům a tak dále. A to se nedělo. Takže nevnímám to, že je to nějaký boj mezi frakcemi, ale byl to, protože to téma díky našemu premiérovi už na stole v tuhle chvíli není. Byl to boj mezi, bych řekla, těmi zeměmi, jako byl Vyšegrádské země a těmi ostatními. Tak děkuji za rozhovor a hodně štěstí do voleb. Děkuji za pozvání. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like a odběr kanálu Extra.cz, ať nepřijdete o další žhavé novinky.